Byl jsi už někdy v cirkusu, Kevine? Jo, byl, ale co je tady tak zvláštního na tom? No, vidíš, hele, pojď tady semka, přímo tady do tohohle výtahu, tak musíme semka nalíst. A teďka by nás to mělo zavést za takovým šaškem, jmenuje se Scary Pomny, a ten by nám měl dávat nějaký úkoly, takže doufám, že to přežijem. Nože, nějaký Scary Pomny, kdo to je, co to je, to neznám. Jo, to je přímo tady tenhle, co stojí před tebou. Jo, ten je zvláštní. Jo, a ten nám bude dneska dávat pořádný rozkazy, doufám, že dneska to vyhraju. Tak a počkej, já do něj zkusím žduchnout. No, on furt nic nedělá, ale už začal mluvit, tak super. Jo, tak nás tady přivítal, tady v tomhle digitálním cirkusu. A máme prej pozdravit, že prej tohle je náš nový dům, co na to říkáš? Jo, tak tohle je superový dům, ten se mi líbí. Jo, prej, je tady úplně všechno perfektní. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít na to. Jo, ještě jsem zapomněl říct, že jsme malí děti, takže dneska budeme hrát jako malí děti. Jo, super, tak jo, tak teďka, že prej máme najít i nějaký malinký hračky. Tak počkej, tak tady je jedna hračka. Hračky, kde by mohly být hračky? Tak tady je první, bom. Super, tak jo, ale už máme celkem, já mám jednu hračku, ty už máš, jo, takže máme druhou. Tady je třetí, super, to se nám povede mega rychle podle mě. Jo, tamhle už vidím i tu pátou. Já už taky vidím, tak a měli bychom to mít hotový, tak co Pomny? Jo, Kevine, kdybys nevěděl, tak normálně Scary Pomny, tak byl na našem Minecraft světě a snažil se nás tom zabít, ale my jsme to naštěstí s Denem přežili. Bože, on se nás snažil zabít, nebo vás? Tyjo, tak to jsem rád, že jsem tam zrovna nebyl. No jo, ty jsi totiž zrovna spal. Tak jo, kam máme jít teďka? My si máme sednout, jo, na tyhle křesla, na tyhle úplně superový gauče, nebo jak to mám říct, prostě jako ty balóny, tyjo, to se sedí fakt mega pohodlně. Jo, to se sedí, já koukám, že máme naše barvy hnedka vedle sebe. Jo, já jsem na modré barvě, což je úplně nejlepší barva, tak jo, super. A rozhodně červená je ta nejhnusnější. Bože, modrá je ta nejhnusnější, červená je ta nejlepší barva. No to určitě, prosím tě. Tak jo, hele, Kevine, co si teďka zahrajem? Zahrajem si spíš fotbal? A nebo nějaký cirkus adventure? Já bych si určitě zahrál nějaký fotbal. Jo, já taky fotbal, tak jo, hele, hlasuj pro fotbal, protože fotbal je mega dobrý a já tě rozhodně porazím. Co? Ne, ty mě rozhodně neporazíš. Jo, já tě porazím, protože ty jsi úplný nubák ve fotbale. No hele, uvidíme, tak jo, máme jít teďka přímo za ním. Dobrý, kde je fotbalový hřiště? Jo, on je tady. Tak to je mega velký, tak tady tě porazím úplně jednoduše. No, ty mě teda rozhodně nikdy neporazíš. No, tak to ještě uvidíme. Tak jo, hele, máme se rozdělit do dvou týmů, já chci být rozhodně, já chci být zelený, já nechci být červený. No, tak já budu červený, protože červená je nejlepší barva. No, tak to uvidíme, ale on nás totiž měl rozdělit. Jo, jsem zelený, super, skvělý. Tak jo, kde je zelená barva? Ne, sakra, ty jsi měl výhodu. Tak to musím rychle tě chytit, tak dobrý, já musím vyhrát. Tak jo, ten míč si odrazím přímo. O můj bože, s tím se kope úplně hrozně, to je úplně obrovský kopačák. Jo, dobrý, a běžím, rychle na bránu. Uhni Pomny, uhni šašku, tak dobrý, já musím ten gól dát. Tak dobrý, ne, ty mě blokuješ, vypadni, já chci dát gól. Nechci dát gól, já chci dát gól. Jo, dobrý. Ty jsi tady úplně prolítl, hele, já to odrazím tady od tohohle plotu a teďka, já tě musím porazit, už máme jenom 26 sekund. Dobrý. To musím vyhrát já, proč ten balon letí tak rychle? Já nevím, ale já tě chci bouchnout aspoň, tyjo, já se tě chci zbavit. Jo, dobrý, vypadni odsaď, nech mě vyhrát, nenechávej mě. Tak, dobrý, teďka si to odrazím tady semka, teďka to málem bylo v bráně, Kevine, ty máš takovou smůlu. A já mám štěstí. Tak dobrý, pojď sem, jo, proč se to tak seká, už máme jenom 4 sekundy a já bych teďka mohl dát gól vlastně. Ne, já jsem to nestihl, tak je to remíza, no. Jo, jsme moc dobří, Alexe, ale počkej, já ho tam ještě dám. Ne, žádný takový, já tě stopnu, tak vypadni, dobrý, nebo tě sejmu potom, Kevine, já tě chci, tak nic, dobrý, hele, tak jo, máme jít za tím Pomnym a máme si jít prej odpočinout, a já si nechci odpočívat, já si chci něco z dalšího zahrát, to je úplně skvělý. Jo, já bych si taky ještě něco zahrál, ach jo. Hele, ona tady pro nás má nějaký čokoládový mlíko, podívej. Jo, super, tyjo, já ho mám v ruce, koukej na to. No však máš to vypít, Kevine. Ježiš, to je dobrý, tak jo, super. Jo, chutná to fakt mega dobře. Jo, tyjo, to čokoládový mlíko je fakt mega dobrý. Jo, je úplně nejlepší, který jsem kdy měl. Mňam, super. Tak prý začíná už být fakt mega pozdě. A máme se jít vyspat. Tak doufám, že nás tam něco nebude strašit, protože přece tady tohle by měla být hodně strašidelná hra.
Co tohle je za nějaký blbý ubytování? Mně se to celkem líbí, já si lehnu třeba tady semka. Tak dobrý, super, a ty Kevina se prej už nemůžeš dočkat na zítřek. Jo, já už se těším, co zítra zas budeme dělat. Třeba si zase zahrajeme fotbal a tentokrát už vyhraju. Jo, dobrý, tak jo, ale jdeme si pořádně lehnout, spí už sakra, nic tam nedělej. Já se můžu napít, ne ještě? Jo, já se ještě můžu napít. Ty jo, tak jo, dobrý, dobrou noc, Kevine. S těma rozsvícenýma světlama nemůžu spát. Jo, dobrý, já už usínám. Jo, Kevine, slyšíš to taky? Jo, co to je? To jsou nějaký divný zvuky, sakra. Já si radši do ruky vezmu to páčidlo. Co to sakra je? Nebyl to náhodou ten pomny, ten šašek? Nešel nám něco... co to sakra je, Kevine, vidíš to? Co to je za strašidelnýho šaška? Doufám, že to není ten pomny. Já nevím, co to sakra je. Vidíš ty jeho bodliny, nebo co to má? On se nás bude zabít, že prý jsme mu něco ukradli, Kevine. Já nevím, kam máš utéct, ale já zdrám, ať jde po tobě, ne po mně. Já půjdu tady semka. Jo, to byl dobrý nápad, teďka půjde po tobě. Ne, on se tady zaseknul, ne? Nejspíš. Ale pojď, zkus ho bouchnout. Já ho zkusím bouchnout, třeba zabiju. Pojď, ne, on mi ubírá životy, tady dole mám životy, on mi je ubírá. Ať jde po tobě, jo, super, to je skvělý. Tak jo, počkej, já ho bouchnu. Tak, dobrý, počkej, on se dokáže teleportovat a pak mizí, viděl jsi to? Jo, viděl jsem to, teďka jde po tobě. Ale si musíš mu utéct. Počkej, já ho budu takhle přeskakovat. No, ale on se teďka portuje za mě. Dívej, ty ho můžeš takhle přeskakovat. Tak, a on to tebe nemůže. To je super. Tak jo, super, ale... Kam zmizel? No, to je pomny. Jo, dobrý. Super. No, pomny není nic v pořádku. On nám říká, jestli je všechno v pořádku a nic není v pořádku. Protože tady byl teďka, já nevím, co to byl nějaký zmutovaný šašek. Jo, ten šašek byl fakt nechutný. Jo, přesně tak, pomny. Oh, můj bože, sakra, může být rádi, že nikdo neumřel, i když on byl celkem špatný. Jo, mohli jsme ho pěkně přeskakovat. No, ale prej tady nežije, tady v tomhle digitálním cirkusu, nebo co to je, tak já nevím. No nic, Kevine, asi si jdem lehnout. Jo, dobrý, už je ráno, super, jak ses vyspal, Kevine? Jo, dobře jsem se vyspal, ještě tady máme tu horkou čokoládu ze včerejška. Jo, a všiml jsi, že vlastně se blíží Vánoce? Nebo jo. Za chvilku už budou Vánoce, tady je stromek, podívej na něj. Jo, to je super, Alexi. Já už se těším na dárečky. Co si myslíš, že dostaneš od Ježíška? Já nevím, já doufám, že dostanu svůj vlastní merch. Jo, tyjo, ten bych taky chtěl. Ale máme tam prej pověsit nějaký ty světýlka. Akorát já tady kde jsou nějaký světýlka? No aha, my je máme jenom zapnout. Tak dobrý, já je takhle rozsvítím. Musíme rozsvítit úplně všechny. A tohle by mělo být všechno, jestli se nemýlím. Jo, tyjo, teďka ten stromeček vypadá fakt krásně, koukej na něj. Jo, vypadá fakt mega dobře, teďka krásně svítí, tohle se nám povedlo, Kevine. Jo, tyjo, koukej, tady je fotbalový míč. No super, tak jo, bude doufám lepší tenhle míč, než tam ten, co je na tom fotbalu, ten se hrozně sekal. Jo, nezahrajeme si vevnitř nějaký fotbálek. Ne, protože tady máme odnes nějaký odpadky, který fakt hrozně smrdí. Jo, tady je nějaký divný šrek. Dobrý, a tohle by mělo být všechno teda, jestli se nemýlím, podle toho, co nám říká ten pomny, mělo by to být všechno, takže super. A prej si zasloužíme odměnu, co to bude, Kevine, co to bude za odměnu? Jo, že prej bude asi nějaký bonbony dostaneme. Jo, dostaneme nějaký super bonbony, jo tyjo, tak to si dám, to bude skvělý. Pomny, už nám jsem sakra dej, jo, utíkej, dobrý, už jde, je super. Alexi, jak je tvé nejoblíbenější cukroví? Asi vanilkový rohlíčky, ty jsou úplně nejlepší. No, tak ty teda zrovna moc nemám rád. Děláš si srandu, však vanilkový rohlíčky jsou úplně nejlepší. Počkej, Kevine, taky tě zajímá, co je za těmhle dveřma? Jo, celkem jo. Alex, jdem se tam podívat. Jo, určitě se tam jdem podívat, ale počkej, oni jsou zavřený. Já tam chci jít. Jo, dobrý, už tam můžeme jít. Jo, teďka se nám to povedlo. Jo, co to tady je? Cože, tohle tady má jako pomny? Ten šašek? Jo. Koukej na to, tam jsou dokonce vzadu nějaký lasery, který vypadají fakt hodně hustě, ty nás podle mě můžou zabít, Kevine. Jo, do nich bych radši nechodil. Ale prosím tě, neboj se, tak to zvládnem, no a samozřejmě, dole je voda, ona se zvětšuje ta voda, rychle běž, tak dobrý. Lidi, napište rozhodně dolů komentáře, jaký vánoční cukroví máte nejradši vy, a proč nemůžeme jít tady semka zase, jasný, musíme chvilku počkat, tak jo, ale kdo to tam vzadu je, vidíš ho taky?
Oh, bez tak to je ten clown, já ho úplně vidím. Oh, tyjo, co to je? To vypadá jako vážně ten on podle mě se nás bude snažit zabít nebo něco. Podívej se na něj, to je nějaký šašek, ale nevypadá moc přátelsky. No, tyjo, ten vypadá pěkně nechutně. Ten vypadá mega nechutně, tyjo. Tyjo, má já ho takový... zkusím švácnout ten páčidle po hlavě. Jo, dobrý, to... co se tu děje? On se otočil. No, to je že pro nějaký zlej clown. A, no, já jsem si to myslel, protože nevypadá úplně jako hodnej clown. Tak jo, hele. Počkej, co? Cože? On se nás teďka bude snažit zabít, protože... Ne, tak pojď, my ho sejmem jak nic, ale on nic nedělá, dívej, to je úplně easy. Co udělal? Co to je? Jo, jasný, on na nás něco zhazuje. Tak dobrý, hele, já ho jdu... Co? Máme mít rychle tady semka na ty kameny, jinak nás tady zabije ta láva. Jo, jasný, tak to nebude vůbec jednoduchý, já už nemám moc životu. Pojďte ho sejmout rychle. Pojď. Tak, plácej ho po hlavě ty páčidlem po hlavě mu dej. Já se snažím, hele, už mám jenom pár životů. Ne, a zase ho nemůžem zabíjet. No, jasný, tak dobrý, vyhybej se tomu hlavně. Tak a zase na ty stony rychle. Jo, dobrý. Já jsem tady. To jsme stihli, protože tady se vždycky spavne tahle láva. Dobrý, a teďka ho zase můžeme snad zabíjet. Tak pojď, rychle ho zabij. Dobrý, teďka už bychom ho mohli sejmout úplně, ne? Jo, to bychom snad mohli, tak počkej. Jo, už má mega málo životu, ale podívej, jak mu to ubývá, to je paráda. Ne, sakra, zdrhej. Na kameny, Kevine. Tak. Jo, jsem tam. Dobrý, no jasně, tak tohle je mega easy, to si myslím, že ho zabijem hnedka. Tak, dobrý, a ať zmizí ta bariéra a teďka už ho konečně zabijem, ale už by měl umřít navždycky, jestli se nepletu, tak. Jo, super, boom, tak. Jo, my jsme ho zabili, tak to se nám povedlo. Jo, placáka Kevina, tohle se nám fakt povedlo. Jo, už sakra, ty jsi mě bohl do hlavy. Jo, ty mě taky. Jo, prej jsme silnější než on, což bylo jasný, však jsme dva a on je jeden. Jo. Prej ho máme pustit a on už nás navždy nechá být, tak asi ho pustíme, ne? Ne, rozhodně nepustíme, je to nějaký zlej clown, já bych ho nikdy nepustil. Já bych ho, hele, tady máme na výběr, jestli můžeme zavolat policajty, anebo můžeme toho clowna nechat žít, tak co vyberem, rychle. Já zavolám rozhodně policajty. Tak zavoláme policisty, tak jo, dobrý, super, teďka půjde sedět, teďka půjde krásně do vězení. Jo, tohle se nám povedlo, Kevine, tohle byl lidi, bylo pro dnešní videjko všechno. Teďka na obrazovce rozhodně můžete kliknout na další videjko, no a dejte odběr slovenčkem, no a Helix a Kevin se s vámi loučí, mějte se krásně a zatím čau. Čau.